Je 2.4.2023, je neděle, před pár minutami jsme dorazili k našim přátelům, Kláďovi a k Mařence, dostali jsme kafičko a úžasný dort a takhle to tady vypadá, tohle to je 360 z jejich balkónu. Nádherný místo, tamhle to prý je cesta do Francie. Tak, jsme v 7. patře. Mařenka už vítá Velikonoce. Ještě ne. Prý ještě ne. Můžu vás natočit? Hlavně řekni, že tamhle to generální ředitelství nesmí. Jo, pozor. Pozor, to přiblížím. To je generální ředitelství Nestlé. A nahoře jsou samý vinice. A nahoře, ono to teda teď není vidět, v tom kopci jsou samé vinice. Tak. A teďko vám ukážu kamarádku Mařenku. Doufám, že ji tak můžu nazývat. Ládík mi utek. Oni jsou tady. No tak to dojedeme 360, aby jsme dodrželi tradici. Tak. Úžasný jezero. 2.4.2023.